Certo, la supera. To se píše na loading screen. A to jsi viděl v televizi, ne, more? Tak, ale fokus. Jsme two, tak blízko, tyhle. Pojďme to zabít. Vlast. Rozestupej, rozestupej. Tak, hejte zvětou. Reklinga. Hlavně vytup. Dobrý, jde po se. Jdeme na night fight. No, budu rozestupy. Rozestupy. Night fight na fialovou skupy. Nezapomeňte se ukovat, jo? A Vojda. Hlavně Souko a bordel. A fokus. Dobytěl toho Vojda Hunter, jo? Další Souko. Tak, zatlačte na bose. Budete Nightmare, jo? No, budete Nightmare. Tak, jste na Nightmaru, zabítej. Připravte si Hellstony. Lentilky. Nezapomeňte soukovat, bacha na to. Na kopu. A jdem, bacha na Vitu, jo? Hlavně tu Vitu. Pardon, já jsem to půl. Tak, vyjdu, jedem dál. Čup, zabít toho Vojda. No, zvedněte, nevím, na jomého čem. Esence. Jo, jedu, zatlačte. Dobrý, super. Je to úplně v pohodě. Tak, doražte Ada. Můžu teda dostat ten raz. Jo, jo, Naomi, hřebně. Druhý potky. Bacha na bordel. Máme inervat, protože psové. Alber. Bacha, bude bordel zase, takže si připravte, běžíme. Tak, zase zpátky na hromadu. Nezapomeňte, jo, velký, velký s chargem a chodí doprava. Můžu hlovat si teď, jo. Mě vychází kurda růstu, ale na tam. Dej HPčko, udej. Já možem tam dvěky teď. Bacha, běžíme pryč, pryč, pryč. Já jsem přežil tu notku. Ještě si tam, já tam možem tam. Tak, dej tam Darkness, protože je Tylongu. Bacha na to, na bordel. Hellstone, potkej něco. No, všechno zapínat. Bude další reset. Red 15 sekund. Ano, přežijte to. No, reaktor zapni se asi. Všechno. Můžeme ti to tamto, pověci chyt. Nemusí zatím? No, za 5 vteřin bude zvednutý ruce. Bacha na to, bacha na bordel. Tak, zvedněte ruce, ne teď. Super. Jo, pojď. More, snažte se cigáni! Bacha. Doražte to, doražte to, doražte to. Až jste po něm boty, vole, všechno. Přesně, všechno do stylu zabít, jo. Face roll, more, Hunter.
Žádný nejde živu. Nice, nice. Ajde, jestli tam nemám bytu, tak jste mrtví všichni. To je! Moniko, to nice. Monča, ty vole. A ještě za to. A ještě, ahoj. Ne, asi všechno. Hele, prosím vás, doporučuji, abyste si všichni použili bonus roll, i když chcete trinket, protože většina ho může tradovat, takže kdybyste ho dostali dvakrát, tak ho můžete dát, jo? Použijte ho, beta. Tak čo si jak? Jsem ho dostal na bonus roll, že jsem těma tak nic, no. No tak to je blbý, no. Tak dík. Tak. Kdyby nikdo nechtěl Vojt, tak můžu dát Vojt. Já chci Vita. Stejnt, ty vole. To si rovnu taky, ty vole. Tak, co chceš? Ty králo, to fakt, jo. OK. Tak to se držím za pindoura teď. Tak si rovněte ještě jednou, no, reaktor na headline, ty vole. Ne, teď už to nepůjde. Ty vole. Ty vole. Nice. Tak to demona budeš hrát, když budeš chtít, bude. Tak jo no, hele, nevím, jestli chceme jít ještě Dresta se na ní podívat, když mám nějakýhle damage. Já mám dost. Ale asi to pro dnešek stačí, ty vole. Každopádně, takže asi to je vše. Ohromný GZ pro všechny. Uvidíme, jak tam... Že získám tuhle helmu. Děkuju. Ale uvidíme, jak nám půjde skill, každopádně jako super práce, jo? Jak vidíte, tak prostě když to zahrajeme dobře, tak jde zabít všechno. Oxide? Ano. Díky týhle Vitě obětuju 25 000 z mount na tu díku. Vidíš to? Vidíš to? Tak jo, protože tuhle vím, že už nevyměním. No to jo, to už zůstane na furt, no. Tak bomba, tyhle. Fakt gratuluju všem a budeme v tom pokračovat. Ve středu se pokusíme rekill, pokud nám ve středu úplně nevíde nebo nás bude trápit, tak bychom šli pravděpodobně k Sanešku. Takže se prostě smrkněte na Sanešku, jo? Počkej, moment se Saneškou. Ty je jo. Addon. Je addon. Jo, to kde se teda zkoušet, že? Jo. To je mimochodem jedna z věcí, které pravděpodobně budeme muset dělat. No, ve středu si to tak jako zopakujeme. Já ho zatím najdu a všichni se ho nainstalujete, kde budete běhat, což je pravděpodobně všichni. Kdy si můžete virtuálně zkoušet to běhání, abyste se to naučili. Jo? Tak jo, hele, každopádně ještě jednou GZ a mějte se pěkně, uvidíme se ve středu. Jako, tak, fakt super, díky vše. Čau, vše, mějte se, čus. Díky, čau. Děkuju. Začínám.